Je to volné pokračování studie, kterou jsme publikovali před 2 roky se stejným autorským týmem, to je s kolegy skupiny Pavla Jirinka z Fyzikálního ústavu a s kolegy z Katrin z Olomouce, kde jsme se tehdy zabývali vizualizací sigma díry. V nynější studii studujeme pí díru. O co se jedná? Aromatické molekuly jako antracen, benzen a naftalen mají aromatické pi elektrony umístěny v vrstvách nad a pod skeleté molekuly. Jestliže ale vodíky u těch aromatických molekul substituujeme skupinami, které odtahují elektrony, například halogeny, dojde k tomu, že ty pi elektrony jsou odtaženy, lokalizují se na těch periferních halogenech a nad a pod molekulou je to, co se nazývá anglicky pie hole, tedy pi díra. Přirovnal bych to k tomu, když máte sopku, která má krásný vrchol, to je ten antracen, nebo to je ta aromatická molekula. Když ale vybuchne, tak se pod ní objeví obrovský kráter a ten kráter je přesně ta pi díra, to je přesně to, o čem mluvíme. Tyto jevy, sigma díra a pi díra, byly předpovězeny teoreticky před více než 20 roky a toto je první experimentální vizualizace tohoto jevu. Je to významné mimo jiné proto, že ukazuje, že teorie naprosto přesně a věrohodně předvídá jevy, předpověděla existenci obou děl před více než 20 roky a experiment to pouze dokonale, naprosto dokonale reprodukoval.